Jumping, no. Dobře, no? Ne. Dívej, vole, to zase bude na fejsu, vole. Ta je rozrytá, ta nejede tady na to černá, no. Halo, si? Jelna. Začal, ideme. A ideme do... Zakázané ovoce nejvíc chutná. Ideme do nadmorskej To výšky. filmuješ? Áno, ideme do... Ja, pane. Do nadmorskej výšky 2,5 tisíc kilometra, áno, ideme, Ďabku. 2,5 tisíc kilometra? Metra, To bude metra. fakt vysoko, vole. 2700 metrů. Posled, vole. 2700 metrov, áno. Tak. Áno. 2,5 kilometra byl akorát fose, to už Už jsem je- poradil. Už je 2000, áno, 2100. Tak oni mu našli ten balón, kde si vole půjčí, kurva. Počkej, to keď to- to... ruka zbytky balóna. Tak to dám, ale. Keby mi teraz tak balón skobil, čo? Vole, tam ty balóny, Já vole. vím, ale chtěl někde kolem světa.